Čauky Baroši a omlouvám se, že v těch nových videích není zvuk, my jsme telefonovali a já myslel, že to nahraje ten zvuk z toho, no tak to nenahrálo, tak se vám omlouvám, ale teďka už to nahrává Classic zvuk a doufám, že mě slyšíte. Tady si vybereme odměnu. Schválně, napište mě do komentářů, jestli už jste psali, jestli už jste viděli teorii chaosu Jurský svět. Na to můžu klidně pak udělat trailer. Teda ne trailer. Reakci, kdybyste chtěli. Byla by ale na několik částí. Pojďme se kouknout, jak ten malý tvoreček žere. Ježišmarja, no tak si zahrajeme. A co pak děláš? A teda teďko moc nebudu mluvit, protože se chci soustředit. Perfektně. Ne, opovaž se mě zdrhnout. Nezdrhneš mi. Opovaž se. No nic. Vyberám si prachy. Money. Simpling Sunny. Is that rich all world? Money. Tak. This is Asmodeus. Počkat. Někdy příště. Co to znamená? Karnotavora ještě nemáme. Bak. Tohle je taková moje svatá trojice. Teďka vám to na chvíli stopnu. Hlásím se zpátky. Teďka si dáme další souboj. Mám ještě 8 minut, za chvíli budu muset stopnout natáčení. Okay, let's go. Druhé vítězství. Teďka půjdu zase teďka vám to za chvíli zase tapnu na ty dvě a za chvíli se vám přihlásím. Další vítězství, dámy a pánové. To vítězství jsem udělal tolik, protože kdyby jich jedno neudělal, tak aspoň mám to jeden. Já jsou boudou. Já vás na chvíli stopnu, protože musím udělat jednu věc. A teda počkejte. Kuřátka. Ano. Nemám. To, co je za vyšinutýho barakuda. On je asi barakuda. Ne, asi. Já vás na chvíli stopnu. Teďka lidi si zase zahrajeme něco jiného.
A drinking time. Zkusili se napít a doufáme, že se nám to načte. Tak to lidi. Jo. Takže už jsem zase zpátky. A docela se nám to buguje. Ready to collect. OK, to nám nedošlo, máme něco. Nic. Kdybyste se ptali, OK. Já docela dlouho tuhle hru hraju. Dobrý. Skvělý. Aspoň něco máme. Roar Pass. Super, Griposuch. To pak máme v Missions. Abyste věděli, jak můžu přidávat friendy v téhle hře, tak mě to prosím napište zase do komentářů. Já se nějak zkusím kouknout. Protože teďka to zase úplně nemám lehký, protože já samozřejmě víte, že teprve začínám. A jsem rád, že můžu s váma mluvit a teda tohle bude konec a rozloučíme se tady s novým emotikonem.